Když jsem před 4 lety začala chodit na kurzy českého znakového jazyka, nenapadlo mě, že mě prostředí neslyšících tolik zaujme, aniž zjistím, jak moc jsem se ve svých představách o jejich životě mýlila. I díky tomu vznikl tento dokument o mém neslyšícím kamarádovi Milanu Fricovi, díky kterému už vím, že i přes sluchový handicap je možné vést spokojený život.
Měla jsi i slyšící přítele? A jestli jo, tak jaký vidíš rozdíl? Měla jsem slyšící přítele a myslím si, že hlavně ten rozdíl je jakoby v té povaze a v té osobnosti. A myslím si, že jestli je ten člověk slyšící nebo neslyšící, asi není zas tak hrozně zásadní. Hlavně tím, že já vlastně ty neslyšící znám tu komunitu a stýkám se s nima často, tak už to pořádně ani nevnímám. Jak měla přijela tvoje rodina? Úplně v pohodě. Myslím si, že třeba zrovna maminka, ta si to hrozně užívá a hrozně ráda si s ním povídá. Ostatní třeba se ty komunikace trochu bojí, protože nevědět, co budou dělat, kdyby jim to nevyšlo, kdyby jim to nefungovalo, jak se s tím vyrovnají, ale nikdo jako nemá nic proti. Nikdo s tím nemá žádný zásadní problém, že Milan je neslyšící. Jenom se to prostě promítá v tom, jakým způsobem s ním komunikují, ale to že. A naopak jeho rodina tebe. Asi prostě mají nějakou základní nedůvěru k slyšícím lidem a mají takový jako základní nějaký předsudky, že já můžu Milana strašně snadno podvést a budu si telefonovat se svým milencem a on to nikdy nezjistí. Ale postupem času zjistili, že vlastně není jako čeho se bát a že je to v pohodě a teď už jsou ty vztahy úplně normální. Napadá ti něco, s čím má Milan zásadní problém, protože je neslyšící? Já myslím, že všechno, co chce, tak dokáže. Akorát vlastně důležitý je, že musí vědět, že to dokáže. Že vlastně tím, jakým způsobem na něj společnost nahlíží a že on ví, že je neslyšící, tak ty bariéry vidí. Ale ve skutečnosti jsou překonatelný. Takže myslím, že je to jako jenom v tomhletom pohledu na věc. Kdyby se spolu zůstali a přišli děti,
počítá s tím, že by mohli být neslyšící? Mohli by být neslyšící pravděpodobně a jsem s tím vyrovnaná. Vím, že to tak může být a vím, že i kdyby byli neslyšící, tak je možný, aby vedli kvalitní a spokojený především život, takže to je asi to zásadní.